wbijam, gdyż mam tak dam, iż nie mam tak wracam. Poszedł do bułki, nikt próbuje ten walkę i plan. Desetranuję własnie perzo, drhlo i herko, tak moje herdlo. Jedno agresivné oko na mnie mrklo, a ja musel jít tam, kde není mrtvo. Složilo se to, koupilo se to, rozprzlo se to a protrhlo se to. Pak chlastá se dál, on to hoří sám. Zánik duší zůstal doma, moc, moc jsem bál. Každý, kdo má umít, on má hned pocit, že je král. Dnes to chlapči koupil, ou, toho bych se bál. Smál jsem se všem a budu se smát dál. Jejo, je hit tam, mám do toho stál. Jsou lidi, kteří jsou jak hajzobáby. Když se jdete vykcat, tak jdou s vámi. Zajzaj se na to, jak ty šváby. Kvůli s těma očima, jak cíplí žáby. Yes, no, ok. Vzduch je čistý, jo, ne, to je dilema. Restart se blíží, no slyšíme rád. Yes, no, ok. Joe Benny hlásí, že vzduch je čistý, jo, ne, to je dilema. Všichni jsou svatý, málo kdo odolá. Praha už horný město není. Pozor, neřez hazard, roční posvícení. Od pondělí až do neděle lidi se umí bavit vesele skvěle. Sex, turistika, kabarety. Neumě mluvit česky, mají řízlý verzi. A návštěvníci v nočních klubech po pár bombách ani neví, co bude. Diskotéky, tanečnice, striterky a všechny noční pracovnice. Není to jen tak vydržet až do rána. Pomoc je tady, to ni banana. Jezdí v autě, chodí pěšky, záchodí, čeká hlavně na Češky. Má nabídku víc než výhodnou, za jedničku píčo tě může rohnout. Všechny jsou chytrý jako rádio, jsou bystý, rychlý jak Super Mario. Očima koule a žerou si hudbu, venu dokážou vypít i 20 kubů. Je to moda, ale chcát si nedá, okupantům zajistí.